musím začít makat. Utíkám do Hanumanu, kam chodím trénovat. Jsem na to hrdej, hej, potkávám Makajdu. Když se jdu převlíknout, zdravíme se u slubu. Jdu se rozcvičovat, po gymu pobíhat. Nakonec musím svoje tuhý tělo strečovat. Na fyzičku jedu pořád Angličany, po abych vydržel fajtovat zikrát dvě minuty. Jdeme na lapy, na lapy. Z Biblie podrží. Osobní trénink od Ondry je motivující. Je tu úterý, oddílovej test, pouhodinovej trénink, při kterým sotva chytám dex. Jedeme drilly, nácvik a techny. Každý mi říká, že mu můžu dávat větší pecky. Když na to přijde, lítám jak hadr po ringu. To když narazím na spivla při tvrdým sparingu. Trénu s Marčou, jak soupeře strhnou. Jak mu v klinči dát pořádnou dávku kolenou. Pak asi se mnou hází ze strany na stranu. Má tak velkou sílu, že si připadám jako z popíru. Přidává se míra šnapra rychle jako ples. Zubu ševrňa, ty mám fakt veliký respekt. Je spousta super lidí, s kterýma se vysídám. A to když přijde pátek, tak se skoro nehejbám. Ještě mě čeká sobota a trénink s Másou. Zábavný vypínání na spotky s písou. Mám před sebou konečně další zápas. Bez chráničů se budeme pěkně šípat. Nemůžu se dočkat pár dní na relax. Už jenom ladím váhu, abych mohl boxovat. Muay Thai, bojuj, aby žil. Muay Thai, bojuj, aby zvítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, neporazitelný tým. Muay Thai, bojuj, aby žil. Muay Thai, bojuj, aby zvítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai, neporazitelný tým. Skoro připravený, sedíme backstage. Ještě čekám, až Petr připraví tejpy. A je tu nástupovka, dělám jí pohnou. 9x10 udělá styl show. Teď přichází na řadu tanec Vajkru. Ctívám svýho trenéra, to je ten pravý supercrew. Začal zápas, jsem lehce nervózní. Adrenalin způsobil, že nejsem tak aktivní. Klinči prohrávám, jsem trochu mimo. Modlím se, ať už sakra skončí to první kolo. Už ležím na zemi, rozhodčí mě počítá. Jsem zpátky na nohách, mar posen, tak nevzává. Je tu pauza, Petr mi radí taktiku, se kterou svýho soupeře totálně rozštípu. Ještě si odpočinu a trochu napiju. A je tu druhý kolo, který jasně vyhraju. Lehce povoluju, přebírám útoky. Kombinace zakončil tvrdými low kicky. Když seš to klinče, strhnu tě na zem. Nevíš si vůbec rady, jak Hans Gruz s Fablem. Když pošlu round kick, snažíš se ho chytnout. Je to rána, že se můžeš sotva nadechnout. Chci prostě vyhrát radši KO nežli na body. Proto tě vypínám pořádný typem do huby. Aj, Azekiyama-san, ここまでどう見てますか? そうですね、キッドのね、キッド選手の。Muay Thai, bojuj, aby žil. Muay Thai, bojuj, aby zvítězil. Muay Thai, umění osmi končetin. Muay Thai.